Vážená a statečná paní doktorko Milado Horáková, před rokem jsem stál zde na Vyšehradě u vašeho pomníku a četl jeden z vašich posledních dopisů, který jste napsala těsně před popravou, vykonanou na vás totalitním systémem komunismu. Četl jsem zasažený vašimi prostými větami plnými lidskosti, hrdosti a statečnosti. Četl a s obrovským smutkem se přitom díval na vaše jméno na pomníku s nevýslovně smutnou větou pod ním. Popravena a nepohřbena. Proč se tak stalo? Komu to prospělo? Kde se v lidech vzala, či vlastně bere ona schopnost ničit krásné, co bylo vytvořeno lidmi? Ničit krásu lidských duších, krásu, která byla vytvořena Bohem. Můžeme jen stát v mlčení, v zármutku a v údivu nechápání nad dobou komunistického bezčasí, dobou vylámané víry a zneucněné touhy po lásce, spravedlnosti, dobou znesvěcené pravdy. Můžeme se ptát historie, ale je třeba i pátrat po kořenech zla v našich srdcích a myslích. Nás, jednotlivých lidí, nás jako společnosti. Můžeme se učit slyšet zlověstné ozvěny dechu Mordoru. To vše můžeme, protože žijeme. Žijeme svobodní s právem volby našich osudů, s právem volby, zda budeme ctít pravdu a v pravdě žít, s možností být dobrými lidmi, vnímajícími těžkosti druhých a jejich trápení. S možností pomáhat druhým ke štěstí. To vše můžeme, protože jsme měli to veliké štěstí, že hrůzy totalitních režimů jsme přežili buď sami, či naši rodiče. Ale tato možnost je i velikým a nesejmutelným závazkem. Je povinností nezapomínat nejen na vaše osudy, ale i na vaše veliké člověčenství, které nám může dávat sílu, abychom dokázali bránit se ztrátě lidství, soucitu a víry v pravdu. Aby naše srdce neobrostla znovu srstí. Je to jedna z mála cest, aby se historie neopakovala a zloba a zášť, která je v lidských srdcích bohužel také obsažena, nestavěla další pomníky podobné tomu vašemu. Snad je to jedna z cest, aby v lidech znělo vaše poselství, které jste nám zanechala nejen ve svém jednom z posledních dopisů. Pěstovat touhu po životě se schopností se obětovat. Se schopností být dobrým člověkem, v lásce a v pravdě. Vážená a statečná paní doktorko Milado Horáková, děkuji vám.